Tak my chceme vzpomenout na tomu výročí Petra Grädla. Loňský rok byl rok, kterému se říkalo Annus Mirabilis, protože se připomínalo, že myslím, že to bylo někdy 25. září roku 1905, kdy v Annalen der Physik vyšel článek Alberta Einsteina v elektrodynamice Perfekte Körper, článek, který provedl revoluci ve fyzice a byl prvním článkem obecné speciální teorie relativity. A letošní rok, zase když se to omezí a necháme nějaké možnosti, omezíme se na tuhletu oblast, tak je ve znamení především Sigmunda Freuda, ale k tomu byly výstavy a akce a i v Praze a jinde zřejmě a se v Příboře taky upravuje. A tím druhým trošku méně, možná sám jim bylo právě výročí výročí narozeniny Petra Grädla. A přitom právě Grädl spolu s Einsteinem a Freudem patří k těm lidem, kteří sformovali řadu představ a teorií 20. století. V Brně se v dubnu konala konference Grädlovská, dokonce na ní se podařilo pozvat, byla velice dobře zorganizovaná. Dokonce se na ní podařilo získat takové lidi, jako je Roger Penrose, a nebo Dawson, který byl životopisem Grädlovým a pořadatelem spisů Grädlových. To bylo dáno tím, že ve Vídni současně byla konference, a Vídeň je kousíček, veliká konference k tomuto výročí logiků a kosmologů a vším, čím se Grädl zabýval. Takže nebyl problém, aby do Brna přijeli tihleti lidé. Ta vídeňská konference, ti účastníci přijeli do Brna taky. Byli na obědě na Špilberku. Bylo to v takovém sklonu, že pravděpodobně odjížděli s tím, že ti karbonáry se tam měli v podstatě dobře, protože je to nádherný výhled ze Špilberku a restaurace naprosto skvělá. Víc se nám nepodařilo jim sdělit, akorát jsme z té terasy ukázali Mendeliánom. A pak se všichni šli podívat do Beckerstraße, Beckerské ulice, a nikdo jim neřekl, že si jdou prohlídnout lešení, které kompletně zakrývá dům, ve kterém se narodil Kurt Gödel, včetně pamětní desky, kterou tam udělal Milivoj Husák. A na konci té konference brněnské, která měla dvě části, ta první část byla jaksi slavnostní a mezinárodní, jsou to účastí vídeňský, a ta přišla do 11.10. společného slovensko-českého sympozia o analytické filozofii. A na závěr tohoto, tedy 28. dubna, to je ten den, kdy se tu narodil v Brně, tak byla přejmenována posluchárna na katedře informatiky na posluchárnu Petra Grädla. Ty přednášky, ještě možná bych řekl, že když jsem, protože já jsem v tom Brně mluvil zase jako první, jako tady předat, jak už vychází v té druhé části, když odjeli ty vídeňští, a začal jsem mluvit, tak jsem se podíval do toho sálu a tam seděli doktorandi a studenti pravděpodobně jací a pak slovenští analytičtí filozofové a ostatní. Najednou já jsem si uvědomil, že všichni jsou prostě beznadějně staří. Že Grädlo by bylo 22 let, když strávil ty prázdniny v Brně, píše v dopise Herbertu Feiglovi, jak se zabýval Russellem a Whiteheadem principem matematika, že to bylo 22 let. Ve 23 nebo 24, prostě ty nejslavnější výsledky, které se pokládají za víc, o tom bude řeč za chviličku. Nejslavnější výsledky v logice 20. století. Tak ty přednášky na té konferenci byly věnovány samozřejmě jak této takzvané Grädlovy vědě, to všechno tady o tom půjde, té logice. Taky potom, co se dělo v Americe, když Grädl emigroval do Spojených států a byl v Princetonu, kdy se zabýval právě spojuje s tím Einsteinem, teorie relativity a kosmologii, Penrosova přednáška speciálně byla o kosmologii, o tom já nevím nic. A pak ještě třetí část,
Gödelova života to tam vlastně změněná vůbec nebyla. Gödel se od 40. let minulého století v Americe zabýval téměř výhradně filozofií. A to filozofii matematiky. Nic z toho už nepublikoval, nebo velice málo z toho publikoval. S Gödlem byly asi značné problémy, paní Adéle Gödlová musela s ním mít trápení veliké. Ale bylo takové přesvědčení, že přece jenom zřejmě k něčemu musel dojít jako zásadnímu, protože už to dělal v logice tohleto, v té kosmologii. Po smrti Gödlově paní Adéle Gödel začala tu pozůstalost Gödlovu likvidovat. Tím, že manžel byl stejně blázen, tak se vždycky to schovávalo. Právě ten Dawson, který byl v Brně, tak přemlouval potom, že tohle by všechno měla mít Library of Congress a že by to mělo být prostě uloženo. Nakonec se dostal k těm bednám. Tam byly bedny papíru a teď se čekalo, že když se to otevře, tak teď se dozvíme to skutečné poselství, které za svého života ani nechtěl říct, teda ani se neodvážil říct. Víte, když ten pocit, ten konec Gödlu byl asi opravdu složitý, zemřel v podstatě na nějaký vyhladovění nebo něco takového, hypochondr příšerný. Když připravoval, jak za chvilku to začne být systematičnější, ale když chystal pro Carnapa, Carnap měl nějaké výročí, vycházeli šilp, kdy se přišel s takovou ideou, že lidé se pořád hádají o tom, co ti filozofové chtěli říct, a že by bylo nejrozumější to zkusit ještě udělat zaživa. A udělal Library of Living Philosophers. Musel to vždycky stihnout, aby mu neumřeli. Vykládá se, že někdo měl právě v Olomouci přijde nějaký grant na Gadamera, ale dá se s blbým názvem, něco jako živí filozofové, a on během toho Gadamer umřel, že bylo těch 101 let a oni mu ten grant vzali, kvůli tomu, že mu umřel. Tak ten šilp se byl upatrný asi v tomhle tom. A bylo to tak, že každý ten filozof si tam napsal nějaký úvod, co si on myslí, a pak oni napsali články, jako kdyby to bylo posmrtně, že si myslím. A oni potom ještě zaživa odpověděl, jak je to všechno blbě. Jak to vůbec nerozumí. Carnapa, teda Gödla vyzval, Šilpa by napsal o Carnapovi. Všechno dám do souvislosti na chvíličku, ale abyste měli tu přesnou. Já jsem si poznamenal, to pak vyšlo, nic nevyšlo z toho. Šilpo to požádal v roce 1953. V roce 1954 odpověděl Gödel, že už je to v podstatě hotové, že mu chybí jenom pár odstavců. V roce 1955 mu napsal, že to bude brzy. V roce 1956 mu napsal, že to bude za dva týdny. V roce 1957 mu napsal, že to bude hned. A v údoru 1959 mu napsal, že nic. Takže teď se čekalo, že v těch bednách budou tyhle ty, ten odkaz skutečně Gödlu. A teď to začal ten Dosna, Fefferman a ostatní začali vybalovat. Našli tam krabice, ve kterých byly účtenky z vídeňských kaváren, které on si pečlivě všechny schovával. 40 let. Pak se tam našli záznamy o denním odběru magnéziového mléka. To byl hypochondra, znamenává se každý den. A nakonec se tam našlo několik jakýchsi filozofických esejů, které ještě navíc části byly psány Gabelsbergovým testopisem, takže se na to museli poslat odborníci. Gabelsbergu v testopise používal Rakousku USK, ale ty český testopis se z tohohle trošku odvozoval. Takže ten výtěžek nebyl zase moc veliký, nicméně řada těch věcí je, myslím si, zajímavá a vrhá trošku jiné světlo i na Gödla. Ty věci vyšly potom ve dvou vydáních. Jednak je zařadili do těch Gödlových spisů, o kterých jsme se zmínil, to je The Collected Works. A jedna nějaký Rodriguez Consuegra to vydal, ale vydal trošku jiné, že k tomu byli k tomu, co jsem tu říkal, psal, že už to bude hned, tak k tomu je celkem 6 variant. A já jsem je kdysi všechny tyhle ty věci shromáždil a pojkumene, vyšlo to jako knížka, která se jmenuje Gödlovy filozofické eseje, a tam je v podstatě všechno, co po Gödlovi zbylo. Gödel měl potom
trošku jiné názory. Otázka je, jestli až potom, to je jeden ze sporů, které se zřejmě vedou. Já je za chvilku se pokusím vysvětlit trošku podrobněji. Který se k těm věcem přišel až do letošního nebo. Zajímavé je, z mnoha ohledů může být zajímavé, že většinu času v posledních 10 letech vědu věnoval studiu Husserla s tím, že tam viděl jakousi cestu, jak něco udělat s tou filozofií a tak. No, já myslím, že teď je chvilka, abych já se vrátil zpátky a pokusil se to, co vlastně Gödel udělal a proč to je tak důležité, zařadil do takového jako trošku širšího kontextu. Ten kontext nebude o nic uši než dějiny skoro celého lidského myšlení. Tak říká se, že ten řecký zázrak, já už jsem to moc krát vyprávěl a myslím si, že ten příměr je pořád ještě jako pořád dobrý, že ten řecký zázrak, ta jedna větev z těch dvou křídel, ze kterých se vyvinula evropská kultura, civilizace a to, co tady vlastně žijeme, kde spíde se ratio, tak ta část toho ratio, že vznikla, jako vždycky se říká, z úžasu nad tím, že jsou jiní lidé a jiní národové, kteří pokládají za samozřejmé věci, které vůbec nejsou samozřejmé, že my, co pokládáme za samozřejmé, tak to je opravdu samozřejmé. A že si tehdy Řekové položili otázku, teda kdo má pravdu, protože bylo jasné, že ti jiní národové, to, co oni pokládají za samozřejmé, jsou neobyčejné pitomosti. Na tu otázku odpověděli si, pravdu máme my. Ale v tom mi nebyl žádný zázrak. Zázrak byl v tom, že oni se rozhodli, že tu svou pravdu, ty své samozřejmosti, že zdůvodní. Tak vznikl pojem zdůvodněného pravdivého přesvědčení. To je poznání zdůvodněné pravdivé přesvědčení. Co slovo to problém? Jako jasné. A to byla otázka, jak se tohle dá zdůvodnit. No a ten trik spočívá v tom, že a to si myslím, že ta samotná esence, že se to udělá takto. Najdeme něco tak jednoduché. A tak samozřejmě, že každý soudný člověk to bude muset přijmout. Protože každý musí uznat, že jsou dva různé body, tak je mohli spojit jednou přímkou. Nebo, když všichni lidé jsou smrtelní a Sokrates je člověk, tak i Sokrates je smrtelný. Protože každý musí uznat. Nebo, že když dvě věci jsou rovny témuž, tak jsou si rovny mezi sebou. A že z těch jednoduchých věcí pak čistě dedukcí, logikou se odvodí věci a každý, kdo jen trošku soudně a poctivý, tak bude muset přijmout i ty důsledky. A v tom řeckém zázraku byly dvě věci krásné. Za prvé ten samotný objev této deduktivní metody a ta druhá věc byla i to sebekritické myšlení, že přitom my se také přesvědčíme o tom, jestli ty naše názory a tak ty naše samozřejmosti jsou správné. A jestli teda jsou obě ty složky správné, jak ty první principy, ze kterých budeme vycházet, ty naprosté samozřejmosti, tak i ten způsob, z níž to budeme odvozovat. Na takovým vzorovým příkladem byly Euklidovy základy. Právě z několika jednoduchých počátků najednou začaly odvozovat věci. Ze začátku to mohlo vypadat, že půjde o věci, které jsou k ničemu, protože se začaly odvozovat takové věci, jako že když se kružnice rozdělí průměrem, takže obě části jsou stejně velké, to je jedna z pálekových výsledků. Tak tohle nad tím každý praktický zeměměřič musel vám neudrpout. A teď se projevuje ten zázrak. Zápětí se tímto způsobem deduktivně začaly objevovat věty, které se ukázaly, že jsou nejen krásné, nebo právě protože jsou krásné, tak se ukázaly, že jsou i nesmírně prakticky užitečné. Dokonce tak, že se těm praktickým geometrům ani nemohlo snít o tom, že by na něco takovéhle mohli přijít. A tak se euklidovská geometrie stala vzorem. A celý tenhle postup se vzal vzorem potom pro celé poznávání. Všechno, co mělo být a co mělo být v té oblasti episteme, poznávání mělo mít tenhle ten tvar, jednoduché počátky a z nich deduktivně všechno odvozovat. Vždycky těch počátků je málo. To byl taky další zázrak, jsou 3 Keplerovy zákony, 3 Newtonovy zákony, 3 zákony termodynamických je málo. Vůbec nejkrásnější by byla jenom jedna rovnice teorie všeho a z toho by se pak všechno ostatní vyplodilo.
Já teď šlo, přitom šlo o několik věcí. Jak dojít k těm počátkům? Jeden z příkladů, který tady nemůžu vykládat, je takový hezký příklad, který jsem konečně našel, abych to mohl i na přednášce, na normálních přednáškách vysvětlit, je, jak se například taková věc v optice, jak se taková věc, jako je odraz světla, dá odvodit, vysvětlit, že to odvození je současně vysvětlené. Já řeknu, no prostě proto. A teď uvádím příčiny z těch počátků. Když si vysvětlí duh, příčiny byla duha, jak to, že vidíme duhu, ne ty barvy, ale že to děláte na ten oblok. To je problém, barvy nejsou taky. Ale tohle, to, že vidíme ten oblok. No tak to je proto, a teď začneme vykládat, to je proto, že jsou to kapičky vody a ty jsou ideálně kulaté. A ty tam dopadají sluneční paprsky a ty se lámou podle zákonu lomu světla. Tady přicházejí rovnoměrně, ale ven to vychází z těch kapiček nerovnoměrně, protože je to někde hustší a my najednou vidíme, a teď se dá udělat Descartes to udělat. Takže takovým příkladem třeba toho, kdy se najde takový princip, který je velice jednoduchý, tak samozřejmě, že vlastně všichni musí přijmout a z něj se pak vysvětlí všechno. Odraz světla, zrcadlo, je, že příroda je líná jako na ponejkračích dálkách. Auto se dá odvodit velice elegantně zákon odrazu světla a všechny zákony optiky, které potřebujeme té části, která se jmenuje katoptrika. A současně tím vysvětlujeme. A právě dějiny vědy jsou krásné v tom, že po Descartovi tuto věc, která je tak samozřejmá, že o ní nikdo nemůže ani pochybovat, že by příroda konala jinak, nejúspornějším způsobem, tak Fermat, který je rozčílený na Descartes, že to dělá prostě nepořádně, tak nakonec provede revizi tohohle zákona, aby mohl mít zákon lomu světla. Zákon lomu světla byla ostuda, 2000 let na to nikdo nemohl přijít. A ten zákon zmodifikuje. Zmodifikuje jedním slovem, to je jiný příběh, který musel vykládat podrobně, jedním slovem ho zmodifikuje, všichni řeknou, aha, teď je to vlastně úplně jasné. To je druhý stupeň nesamozřejmosti samozřejmou, to se pak 2000 let pokládají všichni za samozřejmé, tak najednou se teda přibude, že to vůbec není samozřejmé a nahradí se to jinou samozřejmostí. Protože nevíte asi pravděpodobně, co vám na mysli, Fermat tam doplnil jedno jediné slovo. Příroda koná po časově nejkratších dráhách. Všichni si říkají, je to úplně jasné. Já přece nepůjdu na nádraží takhle, protože bych musel tady přelézt přes střechu a to obejdu, protože potřebuji to mít z časové nejkratší. Nás tohle odvodí ku podivu zákonu světla a položí základy budoucího diferenciálního integrálního počtu. Tak to jenom k tomu, jak ta věda probíhá. No. Teď 19. století. Vracíme se těm přirozeným číslům. Víte, celá ta geometrie euklidovská byla vzorem. Právě v té jednoduchosti, v té deduktivní výstavbě, v té naprosté síle těch závěrů, které jsou, byla vzorem pro všechny ostatní vědy, že tak to mají být udělané jako deduktivní systém. Spory byly jenom o to, jakým způsobem dojdeme k těm prvním počátkům. Jestli k ním dojdeme intuici, jestli je intuicio a deduccio, nebo jestli je to indukcio, dedukcio, 19. století bylo přesvědčené, že k těm prvním počátkům se dojde indukcí, pozorováním, nebo jestli je to konvencio, jako u Poincaré. Ale ten deduktivní systém, ten zůstal nezměněný. Jenomže se ukázalo na začátku 19. století, že ta geometrie vůbec není tak jistá a jasná. A to udělali několik věcí dohromady, ale jedna z těch věcí byl objev neuklidovské geometrie. Že některé z těch axiomů euklidových, které jsou naprosto samozřejmé, takhle samozřejmě být nemusí. V euklidovské geometrii se dá dokázat, že když je jednoduché, co si se dá dokázat, takzvané absolutní geometrii, že přímka mimo ní je bod, takže tím bodem prochází rovnoběžka. Ta nesmírná důkladnost a poctivost těch řeků spočívala v tom, že oni přišli na to, že tohle je v pořádku a že oni neumí dokázat, že jenom jedna. To je takové jako divné. To jsou věci, které ale trvají třeba 2000 let, než se s tím něco udělá. Když najednou pak přijde poznání, že posílá geometrie vůbec není jasná.
ty věci, které jsme pokládali za samozřejmě, vůbec nejsou samozřejmě. To jsme si mysleli, že tak samozřejmě, že není. Takže geometrie, a k tomu přišly ještě další věci, o kterých třeba i Bobinka mluví, jak se z toho geometrického světa vynožily najednou stvůry. Křivky, které nemají nikde v žádném bodě detection. Křivky, které vyplní prostor. A prostě tam byla spousta věcí najednou, které byly neintuitivní a najednou odporovaly tomu, co jsme od té geometrie čekali. A k tomu se připojili problémy se založením základů matematiky. A matematika musí mít pevné základy, protože na ní pak stojí všechny ostatní vědy už. Aspoň vědy exaktní. Takže geometrie by se přestala být. To byl takový první shaking of the foundation, první otřásání základů. A ta naděje, která světla potom, uvědomíme si, 19. století je století spektakulárních úspěchů přírodních věd. Jeden úspěch za druhý. Přitom je jedna výstava taková, že celé to je jakoby na písku. Není jasné, jestli to má opravdu pevné základy. Jestli tohle je opravdu, funguje to nějak, jestli to je opravdu dobré poznání. Geometrie to už nemůže udělat, zdá se. Takže by to měla udělat aritmetika. By to měly udělat prostě přirozená čísla, že co už může být v kruci, když už té geometrii, teda jako můžou být různé dvě axiomy, ale 2 plus 2 rovná se 4 a prostě. Nemůžeme s tím nic udělat. Takže by to měla být ta aritmetika. A teď tohle se dostane v 70. letech 19. století naprosto neznámý tehdy člověk Otto Frege, který prohlídne všechno, co bylo napsáno, kdy o přirozených číslech, od dob nejstarších až po jeho současníky. Aby zjistil, že i takový lidé, jako by Leibniz, ve svých úvahách se dopouštějí burnekturů. Právě protože ta přirozená čísla jsou nám tak přirozená, tak je velmi snadné se dopustit toho, že pustíme do našich úvah některé věci, které teprve máme dokázat. Čili ten bludný kruh spočívá v tom, že Frege předvedl, že vždycky už se nakonec předpokládalo to, co se chtělo dokázat. Intuitivně neviditelně. Ta představa jeho byla, že teď zapotřebí položit konečně neotřesitelný, pevný základ, fundamentum inconclusum aritmetice. Když se nám to nepodaří pro aritmetiku obyčejných přirozených čísel 1, 2, 3, 4, 5, jak to chceme potom udělat pro vyšší matematiku, a už pak pro fyziku, která používá matematiku, to se naše poznání nebude. Teď se to spojí s jiným příběhem. A to je příběh hledání dokonalého jazyka. To je příběh, který je tak starý, má jinak lidstvo. To je totiž představa o tom, že potíže, které máme, jak při vysvětlování světa, tak při vyjednávání, při sporech válečných, náboženských, jak jsou prostě způsobený jazyk. Jsou způsobený jazykem v tom smyslu, že jazyk je vágní, že ten způsob, jak my mluvíme o světě, prostě není jako dostatečně přesný a umožňuje, abychom se o tom hádali. Ten příběh hledání dokonalého jazyka je příběh, který je dobře známý. Umberto Eco má o tom knížku takovou zmiňující, vyšla česky. Jsou i podrobnější studie, ale já si musím z toho příběhu vybrat to, čím ten jednu z těch věcí, kterou ten příběh začíná, protože ta první myšlenka byla vlastně velice plausibilní, to je rozumné. Pokud by byl nějaký jazyk, který byl v pořádku a dokonalý, tak to přece musel být jazyk, který se mluvil v ráji. To se není rozumře, možná by Bůh používal nějaký jazyk, který je vágní a je nějaký rozmařaný a něco takového. Takže bylo by dobré, samozřejmě tady problém v tom, že toho Adama nějak vyhodili a že on potom to zapomněl, ten jazyk, a od té doby to prostě něco blundé s těmi jazyky, čím dál horší. Mimochodem z tohohle se vysvětluje také jedno z vysvětlení, úcty ke starým jazykům. Čím ten jazyk je starší, tím více ještě pamatuje z toho původního jazyka, kterým se mluvil v ráji. Ten příběh je dokonalého jazyka, je rozkošný, pokud neznáte to Umberta Eca, si rozhodně přečtěte, protože to je příběh celé zase evropské kultury a v té čisté podobě. Evropská kultura celá, kterou máme tady, vzniká. O tom je ten
celý, to je ten metapříběh nad tím, který vyprávím teď, je jenom jedna součást toho. Vzniká z pokusu o řešení problémů, u kterých víceméně muselo být jasné, že žádné řešení nemají. Ten příběh dokonalého jazyka je příběhem neustálých neúspěchů, to je jeden malér za druhým, kde se nic nepodaří. Ale jako vedlejší efekt jsme se dozvěděli všechno. Co víme, tak je vedlejší efekty tohohle hledání, čeho sice je stejně nedosažitelné. Kdyby na to nepřišel. Ale do neuvěřitelných blbostí až teda, že když se v té době Leibnizově a Komenský a ostatní rozhodnou, že už toho hledání toho jazyka, kterým se mluvilo v ráji, nechají, protože se to nedá udělat a udělali si vlastní jazyk, ten jazyk byl hloupý, ale byl to pokus. Byl to pokus, který může pokračovat programovacími jazyky. Ale samozřejmě se jim to nepodařilo. Ale byli lidi jako těch geometrů a ostatní, kteří si toho všimli, jak si to zkonfiskovali okamžitě, zjistili, že to je ideální způsob, jak předávat zprávy vojenské. Tady jenom zabavili taky dalekohledy, zjistili, že na nebi není vidět nic, ale když se to otočí dole, tak je vidět, jak se připravují vojáci. A dali do toho ty peníze. Až do takových jako podivných věcí, kdy se vrátí nějaký člověk z Indie a sdělí jim, že z toho hebrejštiny to nemůže být, že to nemůže být nejstarší jazyk, protože našel jazyk, který je starší. Sanskrt. No a s tím přichází okamžitě druhá, to jenom reprodukt MBPK, s tím přichází druhá idea, že je také naprosto všem jasné, že jestliže hebrejština je až jako druhořadý jazyk vůči sanskrtu, takže i samozřejmě hebrejská kultura je druhořadá a podřadná vůči arijské. Že to potom trvá 100 nebo 150, 200 let, než se vybudují ty nové komory, to je jiná věc, jo? Ale ty začátky jsou tady. No, tento příběh. Takže, ale to, co bylo důležité, bylo tohleto. A ta myšlenka zůstala. My vlastně nevíme, jak se v tom ráji mluvilo. Mimochodem Dante, a protože jako Dante, pak přišel v tom spise De Eloquentia s takovou zvláštní hypotézou, že nejdřív byl problém v tom, jak se ten Adam mohl naučit tu hebrejštinu, protože to je hrozně složitý, to je samozřejmě výjimek. A Dante přišel s hypotézou, že vlastně rozhovor mezi Bohem a Adamem byla extrasenzorická percepce, ale že první, skutečně ten speech act, který proběhl, který byl, tak to nebyl mezi Bohem a Adamem, ale mezi Adamem a mezi Evou a Hadem. Ti už mluvili prostě nějaký jazyky. Což taky není úplně možné. Ale teď přijde ta důležitá věc, kvůli která to vytvárá. Ta důležitá věc je tahleta. Nakonec jediné, co máme spolehlivé, je posoupnost jednotlivých souhlásek. Tak, jak je nadech byla nadiktována Bohem na starý zákon byl nadiktovaný, jako ta posoupnost těch písmen. Bez vokalizace, bez mezer, bez jakýkoliv významu. A my teď musíme čistě kombinatorickými způsoby přehazování, jenom čistou syntaxi najít v tomhletom základním prostě. A o to je taková představa, že ten dokonalý jazyk by byl jazyk, který by měl jenom syntax, jenom gramatiku. Ta gramatika by byla taková, že i pravda by byla záležitost gramatická. Ta myšlenka je velice lákavá, protože pak není možné dost dobře spáchat, jak říkal jednou Petr Píha, kdy do žroutství, to je vyloučené jako gramatická chyba. Prostě nejde vůbec udělat. Ten dokonalý jazyk by měl být takový, že by měl mít jenom tu syntax. To znamená, že by měl nebylo možné vytvořit nejen věty, které jsou gramaticky špatně. Špatně sestavené. A dokonce nelze ani vytvořit věty, které by byly nepravdivé. Tohle by byl ten ideál. Všimněte si, že tohle to zůstává, protože počítače mají čistou syntax. Když se mluví někdy o semantice, u počítačů je to zase syntax.
není nic jiného než čistá senzace. Nemůžeme mít nic jiného. No a tohle je myšlenka, které se trošku chopil Fredě, protože jeden z takových jazyků, které mají tuhle typologii, je právě jazyk aritmetiky. Přece já napíši A plus B, dám to do závorky, krátce, a ať napíši jakkoliv. A pokud jsou správně závorky a plusy a minusy mezi tím, tak vždycky to je pořád. Vždycky to je. A nemůžu prostě napsat něco, co by nebylo, co by bylo nesmysl. Přirozeně má zdice systémy větu, jak na ten těch šváb jednou blázen si nějaký blázen tam napsal spis, který se jmenoval postavení přístrojů na jejich vliv. Dramaticky všechno je pořádka, ale nějak to nedává. Tady to nejde. Čili Frege chtěl vytvořit jazyk, který bude naprosto dokonán. V tom smyslu, že by měl čistou syntaxi. To se mu skutečně podařilo. Ten jazyk nazval Begriffsschrift, pojmopis, tak jako je Kurzschrift, je těsnopis, tak já překládám ten Begriffsschrift jako pojmopis. A rozhodl se, že v tomhletom jazyce, který takto stvořil, tak udělá základy aritmetiky. Rozumíte? Teď, když tam budeme mít jenom tu čistou syntax a jenom tu čistou manipulaci s těmi symboly, bude vyloučené, aby nám do toho proklouzla představa. První člověk zapotřebí se zbavit představy, Vorstellung. Jakéhokoliv psychologizmu k tomuto. To musí být naprosto dokonalý jazyk, objektivní, čistě manipulativní, kalkulativní, v tom smyslu, jako když přehazujeme obrázky, protože i na tom počítadle jenom přehazujeme ty kuličky. Musí tam mít tuhletu dokonalost. A v tomhle tom jazyce, že tohleto, v tomto jazyce se uskuteční celý ten projekt. Tak už se nemůžeme změnit. Tam do toho nesmí vstoupit představa, nesmí do toho vstoupit ani semantika, jakoby nějaké naše představy, které máme. Musí to být čisté. A tohle se mu s nesmyslem podařilo. Uděláte na tenhle ten Begriffsschrift, velmi zvláštní, protože je to dvourozměrné, dokonce značení, neobvyklé pro typografii u KTV, u KTV jistě. Problém byl v tom, že to nikdo nečetl. Uvědomte si, že tuhle tu otázku, co to je, na otázku, co to je přirozené číslo, a teď nějaké takovéhle složité věci, filozofii to nemohlo zajímat, to zabývali daleko důležitějšími bytím a takovým. Vědce to nezajímalo, když dávno počítali diferenciální rovnice a kmity mostu, já nevím co všechno. A ten Frege byl v tomhletom naprosto jedinělý, takže v podstatě všichni čtenáři Begriffsschriftu jsou nám známi. Samozřejmě to byli ti nejslavnější, kteří pak se k tomu dostali. Frege tohle to chtěl udělat ten základ té aritmetiky, pevný základ. No a když už to měl jaksi skoro hotové, to jsme v roce 1903, že na tom pracuje velice dlouho, tak dostal dopis německy psaný od Petrana Rasla, který upozornil na to, že tam má i on jako bludný kruh. Frege to ne úplně. Pro Fregeho to byla samozřejmě tragédie. Pokusil se něco malinko udělat s tím, ale jeden z prvních, kteří ten projekt opustili. A teď to je divné, je, že by člověk čekal, že tohle se všechno vyhodí. To je jasné, že to prostě nejde. Nejde tímhletím způsobem udělat. Tak co s tím teda? Ne, to se prostě přejmenovalo na matematickou logiku a nastoupilo to naprosto vítězné tažení ve 20. století. A pak následoval jeden další malér za druhý. Prostě nejdou udělat věci, jedna z těch slavných výsledků je Gödel. Neopustilo se to. Pak do toho vstoupila druhá světová válka a ti lidé, kteří na těchto těch věcech pracovali, to byl John von Neumann a Turing, využili prostě pokroku technologie a tyhle ty ezoterické úvahy zadrátovali a z toho řekli počítače. Takhle vzniká ten evropský příběh. A prostě ezoterické otázky, co to je číslo. Založíme základy aritmetiky, to skončí u počítačů. Přesně a ta idea je přesně stejná, myslím, čistá manipulace. To by byl jiný příběh, ale ta pikantérie toho příběhu spočívá v tom, že tohleto od samého začátku byl celý omyl.
těch omylů je tam moc, ale jeden z těch omylů byl i teda svůj dopis. Nevíme, co to nepodařilo, zatím jsem neviděl nikdo, že se podařilo analyzovat, co to bylo, že všichni byli jak ochrnutí, prostě tím, že se stalo tohleto. Že ta naděje, která byla vkládána v nalezení bezpečného základu lidského poznání, zda se ztroskotala. Po 100 letech, až někdy 1994, někdo v klidu už to celé rozebral, Heck se jmenuje, a zjistil, že to místo, které je předmětem tzv. Rasova paradoxu, je v Fregeho kvintesence Alkatik zcela zbytečné a nebytečné. Když tam být emisovat, když se vyhodí, tak se vůbec nic nestane a systém bude konzistentní a už tam nebude žádný spor v tom. Samozřejmě se objevily jiné problémy, ale to už jako patří k tomu. Ale to je jedna z těch zvláštních věcí, co se to vlastně stalo, že všichni byli takto ochotní. Nicméně pořád jsou vkládány naděje, že teď těmihle prostředky přesně jsou ty problémy, které tady jsou. Se podaří najít základ lidského poznání, který bude naprosto neotřesitelný, nebude zatížený žádnými psychologizmy, žádnými představami, které máme. To bude skutečně objektivní, jistý základ lidského poznání. A byla ještě jedna naděje, protože to celé bylo uděláno jako kalkul, skutečně se učinazování, že by to ještě navíc mohlo být tak, že by to naše poznání bylo nějakým způsobem zmechanizovatelné. Jasné, že tohleto je myšlenka, která pokračuje potom, zase projde po zemi a vynoří se v 50. letech souvislosti s počítači jako myšlenka umělé inteligence. Já jsem tady až představoval o to, co to bude. Ta slova jsou podobná. Neil Simon & Show, když prezentují umělou inteligenci, tak říkají, že to je otázka prostě desetiletí, pokud budou ty počítače dostatečně výkonné, budou na to dost peněz a lidí, takže prostě se jim to tam dá do 10, 15, 20 let, budeme vědět všechno. Ale problém byl tenhle ten. A to je další problém, který byl spojený s tím. Víte, ty teorie, všechny vědecké, jsou takové trošku zvláštní. Oni jsou, když si vezmete fyziku, obyčejně fyziku, tak jako někdo si může myslet, že to je o nějakých přírodních jevech nebo o nějakých kamenech, jak padají. Já vždycky říkám, vezměte si učebnici fyziky, nějakou monografii a podívejte, jestli tam rejstříkuje kámen nebo lokomotiva. Tam nic takového není. To je o hmotných bodech, anebo je to o nějakých jiných fikcích. A když my chceme nějaký vysvětlit, my ho nejprve musíme přeložit do toho jazyka té fyziky. Ten překlad znáte. Předpokládáme, že lokomotiva je hmotný bod, počítáme a zjistíme, kdy se ty pendoly napotkají. Když to nevyjde, tak obviníme nikoli v tu fyzikální teorii, ale obviníme ten překlad. Řekneme, no jo, že lokomotiva není hmotný bod, to každý vidí, to je soustava hmotný bod. Já se to zkusím. A teď jsou dvě věci proti sobě. A vypůjdeme jenom jednou z nich. Jedna z věcí byla, to už udělal Frege. Jestli ten jazyk, který nám zajistí, ten naprosto dokonalý a bezpečný jazyk, který nám zajistí naprosto jisté poznání, jestli bude úplný, jestli ta teorie bude úplná, v jakém smyslu, tak zdá se, že Frege měl na mysli úplnost, které se říká vyjadřovací. Že totiž ten jazyk bude takový, že v něm všechno budeme moct vyjádřit, co budeme potřebovat. To je myšlenka, kterou měl i vídeňský kroužek, s tím, že nakonec všecko bude vyjádřit v jazyce fyziky. A nebo dokonce, že to bude vyjádřit takzvaném Denksprache, protože nakonec fyzika mluví o věcech. Jenom. Nakonec to bude převést na to, že jsou nějaký galvanometr a ten má ručičku a ručička něco ukazuje.
Jenomže tahle vyjadřovací schopnost, ta vyjadřovací síla, ta zůstala nějak stranou. Frege sám potom později toho trošku litoval. Přišla úplnost trošku jiná. A ta úplnost je vlastně hrozně přirozená. Když my budeme mít nějakou teorii fyzikální, tak my bychom rádi, aby ta teorie byla úplná. A co to znamená, aby ta teorie byla úplná? Mělo by to být tak, že všechno, co můžeme v tom jazyce vyjádřit, ty axiomy nebo ty zákony, které tam se by měly dostačovat k tomu, aby nám to vysvětlo. Čili, jinak řečeno, teorie je úplná tehdy v tomto smyslu, jestliže každá správně utvořená věta, gramaticky správně, v tom jazyce správně všechno utvořené, tak ty axiomy stačí k tomu, aby nám rozhodli o tom, jestli ta věta je pravdivá nebo nepravdivá. Nezůstane nic mimo. Teď bylo na začátku 20. století, bylo takové přesvědčení, že ta matematika by v tomto smyslu mohla být úplná. A potom, že by teda se mohly připojit i ostatní věci. Tato myšlenka je moc důležitá, ještě jednou, co to znamená, že nějaká teorie je úplná. Když si nám o každé větě, uvědomte si, ta deduktivní teorie už má být udělána takovým způsobem, tak se to taky dělá. Abyste v té teorii nemohli říkat nesmysly, můžete říkat jenom věty, které jsou jakoby správně utvořené, musí být správně, musí být ale to správně. Teď přijde ale jiný problém, totiž jak to udělat, když máme nějakou větu, my se potřebujeme dozvědět, jestli ta věta je nebo není pravdivá. Se to musíme dozvědět o nosi axiom. A to o každé větě. Ta myšlenka je dost jemná, možná, ale ta úplnost by měla být jasná. Prostě ta teorie je natolik dokonalá, že dokáže rozhodnout o každém případě. To znamená, už jí nic nechybí. Nemůžeme říct, ještě bychom potřebovali něco vědět. A byla otázka, jestli takovéhohle něco je. A přesvědčení bylo, že ano. A ten jedný výsledek, ta hlavná dědová věta říká prostě definitivně ne. Dokonce pro žádnou teorii. Žádná teorie nemůže být úplná. Tak, a teď já to na okamžik přeruším, už nemám moc času, a já bych vám předvedl jakási kouzla. Zkuste je ze mnou chvilku sledovat. Bude na tom všechno vidět a já to potom se pokusím okomentovat a pokusím se najít s vámi témy. To, co je schované za gedlo, co si myslím, že je schované za gedlo, bude to. Tak musím k tomu něco malinko říct, co budu tady teď psát. Bylo mnoho pokusů, jak vysvětlit gedlova věta, je poměrně technicky prostě krajně náročná. Pro mě této knížky ještě v Brně před 10 lety, tedy v 90. výročí, té edici Masarykiana, což je, byla hezká edice, kde vzpomněli lidi, kteří byli spojeni s Brnem. To byl Janáček, no. Hůrůvka třeba z matematiku, tak byla jedna knižka, která byla věnována Gödlově a tam ten slavný článek Über unentscheidbare Sätze, der Principia Mathematica. Ten článek tam je přeložený. To je technicky neobyčejně náročné, je to předmětem na matematicko-fyzikální fakulty se to učí až nějakých pokročilých. Na otázka, jak se tohle, jestli ta Gödlova věta a ta esence té Gödlovy věty nějakým způsobem dá vyložit stručně. Potom jsou celé knihy, jako je třeba slavná kniha Hofstetrova, Gödel, Escher, Bach a mnoho jiných věcí. A Smania napsal spoustu knížek, Princezna nebo Tigre a ostatní a takovýhle hlavolami to založený. Proto Smaďán, který přišel na to, právě až souvislosti s těmi filozofickými esej, že vlastně nejasně to vysvětlil Gödel sám. Gödel sám když napsal k tomu článku, který tehdy vyšel, tomu nejslavnějšímu článku logiky 20. století, který vyšel v Rakousku Monacevte, do matematiku, fyziku, jak se to jmenovalo, tak on tomu napsal úvod. Jenomže tam seděli nějací scientisti a ti říkali, že žádné úvody se prostě takové, o čem to je, nebudou psát a vyškutli. To je jedna z těch věcí, které se našly, a je to první tady v tom petu. A Smaďán to předělal trošku a vypadá to takhle. To píše líp, to nepíše. Tak,
Teď napřed se podíváme, jak vypadá vůbec nějaký jazyk, který má jenom syntax. Nesmíte se, prosím, nesmíte se přitom vůbec ptát, co to znamená. Toto vám nic není. Už je čistá. Ten jazyk bude mít jenom 5 znaků. My máme 24 nebo 26, mají anglická abeceda velký, malý, ještě máme plus, máme háčky a tak, tady bude jenom 5. Několik znaků vypadá takto. Ale nepodkládejte pod to nic, abych správně neměl ani takhle psát. To vypadá, to je taková levonovka, P, N, levá závorka, pravá závorka. To je celá abeceda, kterou máme. Teď jazyk je, spočívá v tom, že slova jazyka není tam mezera. No, v přirozeném jazyce taky mezera, ještě tady mezera není. Nějaký oddělovač by tam měl být. Každé slovo, které máme, tak je prostě jenom kombinací těch písmen. Nic jiného tady nesměnou, to se přijímá. Je to řetězec, který je složený z těch písmen. Takže máme pojem řetězce. Řetězec může být třeba závorka. Nevím, co to je, to nás teď nezajímá. To jsou všechny řetězce. A víte, že některé řetězce v češtině jako nejsou slova, některé jsou slova, ano, ale že to dáme jakými si zvyklostmi a takovými. A my si teď řekneme přesně ta, která jsou správná. Která jsou gramaticky jedině správná. Čili teď vidíte jedině správné, správně utvořené věty toho jazyka. A zase se neptejte, co znamenají, do toho vám nic není, počítač taky neví, co tam dělá. Jedině správně utvořené věty vypadají takto. Je to písmeno P, závorka, a za ním je něco, ne to vysvětlí. Nebo je to takto, nebo je to takto, co to vysvětlí. Tak, jedné věci byste si už tady mohli všimnout. Když chceme zavést dokonalý jazyk, nemůžeme to udělat s dobře dokonalým jazycem. Znám, nebudeme vůbec tím to rozumět. To prostě, já to musím popisovat, v tom všimněte si, i euklidovská geometrie je možná jenom proto, že nakonec je vnožená do přirozeného jazyku. Z toho to nakonec. A to jsou věci, které musíte jakoby na chvilku pominout. Je to trošku jako s tím žebříkem, kde se má vylézt tím žebříkem po tom žebříku Wittgensteinově. A nebo jak to měl, když Rudolf Carnap na kongresu pražském říkal, jediné věty, které jsou smyslné, jsou věty, které jsou logicky správně utvořené a po větném rozporu se rozdělí na jednotlivé části, elementární věty, holé věty, které jsou buď logicky správné, a nebo jsou verifikovatelné, ověřitelné, bezprostřední smyslovou zkušeností. Všechno ostatní je blábol a nesmysl. Celá metafyzika je blábol. Jenom když to můžete ověřit bezprostřednou smyslovou zkušeností. Tehdy ho Roman Ingarden upozornil na to, že to, co teď právě řekl, je podle jeho vlastní definice nesmysl a že říká od začátku až do konce blábol. Se mu nepodařilo udělat vůbec nic, že vlastně chtěl být odstranit metafyziku, ale to, co udělal je, který nahradil metafyzikou jinou a ještě navíc hodně. Tak. Tohle jsou jediné věty. A teď se podívejte, jak ty věty vznikají. Vezměte si, musí tam být písmeno T na začátku nebo znak P, tak je závorka. A to X zastupuje jakýkoliv řetězec. Cokoliv tam může být. Nic. Nebo tam může být tohle. Takže třeba příkladem této věty by bylo P a závorce by bylo P, P, závodka. Zase nepřemýšlejte. Chvilku musíte to, tohle tu magii chvilku vydržet. To nás nezajímá. Žádné závodky, jak je? Tohle je dobrý výraz. Tady je to. To se zrovna místo X. A tady je závodka a mezi tím je X. Jakýkoliv je mezi tím. Žádné levá závodka, pravá závodka. To je název, není to název. Jakýkoliv je. Jakýkoliv ten jeden řetězec. Už ne správně. Ne, tam může být cokoliv, úplně cokoliv. Tak. Teď. Tohle má jednu výhodu, že je to mechanicky rozpoznatelné. Vy nevíte, co to je, ale víte, jestli to je dobře nebo ne. Protože to musí buď to začínat písmenem P, a pak musí následovat závorka,
a pak bude cokoliv a na konci musí být zase závorka vleva. Nebo to bude začínat tohle zrovnovkou P, závorka. Dovedete si představit, že tohle může rozhodnout počítač. Čili tohle je rozhodnutelné, čisté, nemusím vědět, co to znamená, ale poznám, jestli to je dobře nebo není dobře to udělané. Já poznám, která závorka patří ke který? Žádná nepatří k žádný. Vkládáš do toho, jakože by se jednalo o závorky. Abych tady správně měl napsat třeba A, B, C, D, E, F. A už nebo žádný závorky není. Dobře, a když přece... Tak když už tam zavedu ty X, když říkáš, když zase začíná závorka, takže musí končit, tak jak se pozná, která je ta koncová? To se nefunguje. To je to, že musí skončit to někdo, že tam musí být ta mezera nebo nějaký ten oddělovač, který ty výrazy od sebe oddělí. Že musí skončit tady. Rozumím. Tady by mohla být závorka ještě vevnitř. No, a že bych se mohl pokusit skončit tady. Ne, musí tady být něco, co řekne, že to je pořádci. No, že to je pořádci. Končí řádek. Když se to čte, prostě najednou dočteš ta vstupní rada. Proč je to si větší? První závodce veliký, jo, PX, jo, vlevo tam máš PX a teďka říkáš, X může být cokoliv. A když to X bude obsahovat zase závorky. Už obsahuje. Tak tady už obsahuje. Nevím, kde končí ta první závorka. Ne, je P závorka a pak jedu na... Pak to ignoruju a na konci musí... Jo, patří k ní až ta poslední. Až ta poslední závorka, samozřejmě. A pak je konec závorka. Takže se to dá udělat mechanicky. Tak. Tak teď jsme měli čistou syntax. Teď do toho vstoupí, co by jsem přítadl, ještě počítač. Budeme mít počítač, tomhle jednoduše. Počítač, který bude tisknout řádky a na každém řádku bude řetězec těch písmen. My nevíme, co to znamená. My se ani nemáme právo moc ptát na to, co to znamená. Tak teď se podívejte na tu souvislost s těmi deduktivními systémy. Když je deduktivní systém, který má zjednodušeně, má několik těch prvních počátků axiom a pak má nějaká deduktivní pravidla, kterými to vyvozujeme. Ta deduktivní pravidla jsou pravidla, které se také říká někdy transformační. Takovým příkladem transformačních pravidel, kde přecházíme od jedných druhých, jsou například pravidla, kde to je možná docela dobře vidět. Dostanete anglickou větu, které vy nerozumíte, že neznáte obsahy těch slov, které tam jsou. Ale pokud víte, kde je sloveso a znáte, máte tabulky, tak jste schopni tu větu převést do činného nebo do trpného rodu. Nebo z ní udělat otázku. Jenom čistou manipulací. Přitom nemusíte vědět, co ta věta znamená. Nemusíte znát ten význam těch slov. Podíváte se jenom na pravidla. Čistými pravidly to uděláte. Nebo jiné takové transformační pravidlo je, že když je napsáno v aritmetice A plus B krát C, takže to transformujete na A krát C plus B krát C, roznásobení se tomu říká. Zase nemusíte vědět, co jsou ABC, jenom to prostě transformujete. Jo, o to šlo. To je ta myšlenka, která jde z té kabaly, nebo znamená, že to máme se všechno dozvědět jenom těmi čistými manipulacemi a transformacemi. A teď jsou ty deduktivní systémy. Tak v principu je možné, to principu je vždycky trošku slovo, samozřejmě co slovo pro to, tady říkáme program. Máme na to už jenom, mám už na to 4 hodiny, nebo kolik, jsem začal ve 4. Řekl se hodinu a čtvrt, nebo kolik se říkalo? Hodinu a čtvrt, no tak akorát to dorazím, a jestli to dorazím vůbec. Ještě, napřed, no? Mohli bychom se podívat na ten, není přece jenom, když ten mechanický hledač bude hledat ten znak, jako tam je levá závorka, pak jede dál, najde pravou závorku, najde zastavit. Ne, na konci řádku. Zastaví se na pravý závorku? Ne, konec řádku. Je konec řádku. Jsou řádky, jeden za druhým. Každý jsou samostatné data. Projede na konec. Takže v těch deduktivních systémech platí tohleto. A teď to zdůvodnění tady nemůžu ani mohl naznačit a zase na tom by ztratil zbytečný čas. Že když je takovýhle deduktivní systém, aritmetiky nebo i té fyzice, když je dovedena do dokonalosti, tak on je takový, že se dá udělat program, který postupně nám bude tisknout všechny důsledky těch axiom. To není ku podivu, myšlenkově to není těžké. Prakticky je to samozřejmě úplně nesmysl, protože to nepodaří rozumně udělat, že jich nekonečně mnoho, ale hlavně nepoznáme, který jsou zajímavý. Nezajímavý. Tak jako my poznáme syntakticky, čistě manipulaci, jestli ten výraz je správně utvořený,
tak my poznáme čistě syntakticky. Jenom syntak mechanicky poznáme, jestli nějaký dlouhý řetězec symbolů je důkaz a nebo není důkaz. Všechno je dáno přesně pravidly. Či jeden z těch postupů je, že budu probírat úplně všechny řetězce, které se dají vůbec kdy vytvořit. Začnu A, to bude A, B, C, pak bude A, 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 B, všechno to bylo nesmysl. A mezi tím čas od času se vyskytne něco, co se ukáže syntakticky, že je důkaz. A ten závěr pak nechám vytisknout počítač. Čili všechno dostanu. Teď by se zdálo, že už je to vlastně vyřešené. Protože když já budu se chtět zeptat, jestli nějaká věta je důsledkem toho systému, to je o tu úplnost. Takže by stačilo je prostě nechat tisknout a počkat, až se do něj trefí. Když se trefím, je to dobrý. Ale jestliže není důsledkem, tak já se netrefím. A já nevím, kde mám skončit. Už jsem udělal jich 10 miliard. Ještě to tam nebylo. No ale co já vím, jestli to nebude hned dalších 5 minut. To je zase jiný problém, on těch problémů všechny spolu souvisí. To je, myslím, říká, holding problém. Nekonečné množství těch rozhledků. No hlavně, tam není vůbec jasné ani jak to myslel Hilbert, protože samozřejmě, že začnu dostávat takové výsledky, že vidíte, principy a matematika, kde věta na straně, já nevím, 280 nebo kolik se zničení z objeví věta, u které Russell a Weiser poznamenávají, že to věta může být prakticky užitečná, a když ten celý zápis té věty dešifrujete, tak zjistíte, že konečně byla dokázána věta, že 1 plus 1 rovná se 2. Jenomže to ještě dělali oni a nechávali jenom tyhle výsledky. Když to budeme dělat všechny ty výsledky, tak my samozřejmě se dozvíme po 10 miliardách let, že 1 plus 1 rovná se 2. Ale pak se taky dozvíme, že platí věta, že 1 plus 1 rovná se 2 nebo 5 nerovná se 4. Tak se dozvíme prostě všechny důsledky. Jak si myslel Hilbert, že to udělá mechanicky, že si z nich vybere jenom ty zajímavé, to vůbec není jasné. Že dostaneme prostě nic, dostaneme hromadu. Bez toho, a tak ne, dostaneme. Takže tohle jsou ty, tohle je to mazátku, že? No, teď si vezmeme ten počítač. A ten počítač nám tiskne nějaké řetězce. Teď si můžete představit, že to bude tak, že to je prostě naprogramovaná ta aritmetika axiomaticky, ona tiskne všechny důsledky. Postupně tiskne jeden důsledek za druhým. Furt pokračuje dál a tiskne. Tak tady bude taky počítač, který bude tisknout řetězce tady v téhleté abici. To jsem ještě vydržel, protože já musím se dostat k tomu, co za tou větou hledovou věc. Že bude tisknout všechny řetězce. A mezi nimi se čas do času vyskytnu takový některý ten hodně. Takového hodně. Ty řetězce, které tisku, jsou řetězce, které jsou platné. To jsou všechno věty a rytmy. Ale některé z nich jsou také téhle tohohle tvaru. Ne taky tenhle ten tvar. Taky jsou to nějaké věty. Možná, to my nevím. A jsou to některé z těchto těch. Tisknu některé z těchto. Teď do toho vložíme cosi jako něco, jako dáme tomu smysl. A my budeme říkat tohleto. Tak, je naprogramovaný počítač, je tam nějaký složitý program, nevíme jaký, zajímá moc, jaký, kdo má platit pro jakoukoliv teorii. A ten program tiskne postupně teda ty řetězce, jeden za druhý. A my o nějakém řetězci, a teď musíme si už dávat pozor, na každé slovo. Do teďka jsme museli dávat taky, ale to ještě zvlášť. Když řekneme o nějakém řetězci, že ten řetězec je tisknutelný, jestliže ten počítač buď už ho vytisknul, když už běží, anebo ho jednou vytiskne. Čili my předpokládáme, že existuje, a to je takový jako jednoduchý předpoklad, který všichni matematici dělají. Že existují všechny přirozená čísla, že existuje sudost a tak, budeme předpokládat, že existuje predikát, to je vlastnost, která pro každý řetězec řekne, jestli je tisknutelný nebo není tisknutelný. Čili to si, že v tuto chvíli jsme opustili tuto, už je ten jeden z těch předpokladů Gödelova důkazu, kdy už jsme opustili tu čistou syntax, která nás měla zbavit jakéhosi platonismu, že to ta čísla přirozená, že někde jsou, nebo že to někde něco je. A najednou, v tu chvíli my už
předpokládám, že takovýhle predikát je. Kde je? To je otázka. Tak jednova věta říká, že nám není dostupný ten predikát. To je jiná věc. No nedostaneme, jakým způsobem ho nedostaneme ten predikát, ale že ten predikát je. Například myslí Boží, Bůh přece ví, jak to dopadne. Že jako předpokládáme, že existuje predikát, aby ho označil jako PX. Ten predikát PX říká, že X je tisknutelný. Řetězec X je tisknutelný. No, a teď ten trik té jednové věty. Já musím tohle dokončit, aby se pokusím něco ještě dodat. Ten říká, ten počítač ještě navíc je počítač, který je pravdivý. A když vytisne tenhle ten řetězec, tak tento řetězec má ten smysl, že ten řetězec říká, že ten řetězec X je tisknutelný. To P tady je sprintable. Ale zrovna tak to může být provable, že je to dokazatelné. Čili v tuto chvíli jakoby trošku opouštíme to, že vkládáme do toho jakýsi význam, jako co se má. Že pokud se objeví tenhle ten, tak jeho význam předpokládejme, že by to šlo. Ukážeme, že to nepůjde z toho. To znamená, že ten počítač nám sám říká, že ví, že ten řetězec jednou vytiskne, že je tisknutelný. Další řetězec, podle toho říká, že není tisknutelný, a teď nás zbývají tyhle dvě. A tady je to zase technický zádrhel malý, ale musíme. Když je řetězec X, a já vytvořím řetězec, který vypadá takto. X, závorka a za ním zase X. Mechanicky jsem udělal. Opsal jsem ten řetězec X, levá závorka, zase řetězec a pravá závorka. Tak tohleto nazveme, dejme tomu norma řetězce. Vám byste se neměli ptát zase na žádnou motivaci u tohohle, ale já ji tady nevím. Tady tohleto potom říká, tady v tomhle případě říká, že norma řetězce X není tisknutelná. Že kdybych to napsal, je tisknutelná, pardon, je tisknutelná. Tady by to znamenalo, že je tisknutelná tenhle ten řetězec. A tohle to říká, že není ta norma toho řetězce. Tak já teď ještě na chvíličku přeruším, abychom si... Já vám něco ještě jiného předvedu. Tak. Můžete ještě tu normu, prosím vás? Norma řetězce, když je řetězec X, tak norma řetězce vznikne tak, že to je X a v závorce řekne ještě jednou to X. Víte, ono je to tak, když jsou funkce, jako například vytisknutelné, to ty funkce v matematice se zapisují jako Fx. Ten vtip bude potom v tom, že to f bude, to f samotné bude x. No, je to jakoby taky z funkce. A teď musíme teď do toho něco vsunout, pak už to dorazím a nechám třeba na diskuzi. Je to jasný, že to ani v téhle jednoduché podobě se nedá asi říct. Tak říká se, že jazyk, tak jak známe jazyk, používáme jazyk především v mluvení o mimojazykových skutečnostech. Mluvíme o židlích a stolech a o počasí, přednáškách a tak dále. Ale že jsou samozřejmě okamžiky, kdy mluvíme o tom jazyce samotném. Tak je známá asi vám všem scéna, kdy přijde profesor do třídy, postaví se a řekne Ladislav, král český, kdy je pohrobek.
jestli si pamatujete ještě, tak myslím, že to je Mazánek, který se přihlásí a začne vyprávět teda, že Ladislav Král Český se narodil a tak dále. A je posazen profesorem s tím, že dostává 3 nedostatečné. Pak se přihlásí Kulík, to hraje myslím Pešek, který dává tautologickou odpověď, že Ladislav Král Český se narodil po smrti svého otce a že tu tautologickou odpověď dostane 4 nedostatečné. Až pak Kladný, hrdina filmu Škola základ života, myslím, že to je, se přihlásí a řekne, že Ladislav Král Český byl pohrobek, je věta rozbitá, je věta holá, rozbitá a dostane jako jediný pro mě z nepochopitelných důvodů dostane velmi dobře, protože byl jediný, který přišel na to, že se nejedná o hodinu dějepisu nebo o hodinu češtiny. A že v tomto případě se nemluví o Ladislavu Králi, kdyby se mluví o té děti samotné. Takže jsou případy, kdy mluvíme o jazyce a kdy mluvíme o mimojazykové skutečnosti a kdy mluvíme o jazyce. A druhý příklad, který ještě možná pro mě, já si nehromadnu přesně, já si myslím, že je to z nějakého filmu. Já si myslím, že je to Mia Farrow. Je ve třídě a učí přistěhovalce anglicky. Tam sedí černoušci a Číňani a všechno možné a ona říká věty a oni ty věty opakují. Celá třída opakuje vždycky tu větu. Jasné, že oni nemluví o té skutečnosti, která v těch větách je, oni opakují ty věty. A teď se za dveřmi, já si myslím, že to je, za dveřmi se objeví Woody Allen, ona ho uvidí, otočí se na něj a řekne, vypadni a nebo trefuj. A celá třída zborově volá, vypadni a nebo trefuj. Protože nevidím, že tam je ten Woody Allen. Oni se pořád myslí, že jsou ještě v hodině angličtiny, ale tohle už byla věta, která byla použita. To už nebylo prostě citace, a bylo to použité. Přesto ale je tady jedna věc, která je trošku složitá. Totiž, jak my to děláme, když chceme mluvit o jazyce? Samotné. Mluvíme my skutečně o jazyce. Když já řeknu, že něco je podstatné jméno, tak ten způsob, jak to děláme, je, že to podstatné jméno, například pes, tak můj oblíbený, to je příklad, který my si máme. V přednáškách říkám, led je zmrzlá voda a led má 3 písmena. V prvním případě mluvíme. Mimo jazykové entitě, v druhém případě, mluvíme o tom slově samotném a děláme to takovým způsobem, abychom to mohli vůbec udělat, že musíme to slovo let, o kterém my chceme mluvit, my z něj musíme udělat předmět a pojmenovat ho. Ten jeden způsob toho pojmenování, že ho dáme do úvozovek. To, co je v úvozovkách, je potom jméno toho slova samotného. Čili my fakticky vždycky mluvíme o mimo jazykové zkušenosti. Abychom o tom mohli mluvit, tak si slov si musíme udělat předměty. A teď je problém, který s tím je spojen. Pozor, když my mluvíme o aritmetice a o těch důsledcích, které jsou, a mluvíme o nich, tak my o nich, o těch větách té aritmetiky musíme mluvit jako o předmětech. Ale pak je tady problém. Problém je totiž tam, o čem my vypovídáme, že je to pravdivé. No rozhodně ne o stolech a židích. Rozhodně ne o předmětech. A v tuto chvíli my to vypovídáme o předmětech. To pravdivé, být pravdivé nebo nepravdivé. Ten mechanismus s tou normou je příkladem toho, že ty závorky v tuto chvíli by plnili, kdybychom to analyzovali velmi jemně, plnili právě roli těch úvozovek. V tuto chvíli, tenhle ten X mluví o tomhletom X, které je v úvozovkách. Tak jednová věta říká, že z tohohle se nikde nevymotá. Že nebudeme schopni nikdy vnitřními prostředky zjistit, jestli my mluvíme o mimojazyku, jestli mluvíme teda o jazyce nebo mimojazykové zkušenosti. Že když my nebudeme schopni nikdy poznat, jestli to je nebo není. Teď to tady vidíte. V tuto chvíli, co se stalo, je to, že my máme nejenom výsledky aritmetiky, které jsou, nebo něco, nějaké teorie, jsou to řetězce pro nás nesmyslné abecedě, které jsou tisknuty jedny za druhým. A některé z nich, ale my,
jsme interpretovali jinak. V tuto chvíli mají dva významy. Jedna mají ten význam původní aritmeticky, nevíme jaký, pro nás předměty. Proto není dobré mluvit ani v logice, ani nikde o tom, že ty věty jsou pravdivé. Nejsou, ty jsou prostě platné v tom deduktivním systému, jsou odvoditelné v tom deduktivním systému, nic jiného. Žádnou pravdivost do toho nedávat. Spousta problémů z tohohle vznikne okamžitě filozoficky. Mimochodem se slovem pravda je zapotřebí si dávat velmi pozor. Já se obávám, já si dokonce myslím, že tak, jako jsou zájmena, já už jsem tady možná o tom někdy mluvil, jsou zájmena v jazyce, kdy abychom nemuseli použít to podstatné jméno, použijeme zájmeno místo toho. Jsou dokonce záslovesa. Když si nemůžu vzpomenout na pořádně, tak řeknu něco jako dělat, nebo... Tentovat. Nebo jsou za adjektiva. Dobrý, to je dobrý, nebo to je krásný. Jsou tedy slova, která zastupují jiná slova, a to prostě z důvodu lenosti, říká se jim taky někdy, lazy predicates. Zastupují ta jiná slova. Zastupují je, protože nejsme schopni si v tu chvíli vzpomenout, že to stačí pro to, aby ten hovor mohl pokračovat dál. Ale přebíráme na sebe jakýsi závazek, kdyby bylo zapotřebí, abychom to slovo řekli přesněji a doplnili. A ta jedna z těch tezí, kterou já mám, nebo kterou si myslím, že je, že slova jako jsou pravda, jsou lazy predicates. Že použijeme prostě, protože jsme líní. To slovo znamená vždycky něco jiného. Je jiná pravda je Newtonových zákonů, jiná pravda je empirických zákonů, jiná pravda je aritmetiky. To nemá společného jmenovatele. Není nic takovéhohle, co by bylo. A samozřejmě můžu říct něco, že z toho je ta opravdová pravda. Ta pravda žitá nebo něco takového. Dostanu se stejně do problému. Obávám se, že skutečně si ty problémy děláme, že ty problémy jsou prostě udělány tím jedním neopatrným. Já to musím dorazit, jenom se najdu tu. Takže, zakopravejme, tak to, jak to teď vypadá. Teď to vypadalo takhle, to schéma bylo, Gödlovy věty bylo takové. Že ten deduktivní systém nám umožňuje vytisnout všechny důsledky, které jsou. A my teď některé z těch důsledků, ale interpretujeme tak, zkusíme interpretovat tak, jak kdyby ten systém sám nám o sobě říká, že nějaký řetězec je dokazatelný nebo není dokazatelný. Že mají dva významy. Jednak je tam jeden a teď do toho jsme najednou vstoupili s tou semantikou a s tou pravdou. No a teď už to jedno dorazí. Teď to dorazí, protože předvede, že existuje řetězec. Já ho napíšu. Tenhle ten řetězec. Tak, co ten řetězec říká? Ten řetězec říká přesně toto. To je toto. To říká. Norma řetězce, tohle je to X. Norma tohoto řetězce není tisknutá. Tohle to znamená, ještě jedno, norma. Není. Čili tohle to říká, norma řetězce tady to podle, není tisknutelná. Ale co je norma tohohle řetězce? No to je ten řetězec a v závodce ten tý řetězec. A tohle není tisknutelná. Tak, co to říká? Tady tenhle ten řetězec není tisknutelný. Ještě jednou proč. Protože tenhle ten řetězec, ten počítač je pravdivý. Pokud by tohle to vytisknul, tak co to znamená? Znamená to, že norma toho řetězce, který je tady uvnitř, není tisknutelná. Ale norma toho řetězce je přesně tenhle ten řetězec. Je to to X, to je tohleto, a za ním v závodce ještě jedno X a není to tisknutelné. No, to ještě by nebyl žádný problém. Ale problém je v tom, že tato věta je pravdivá. Protože kdyby byla nepravdivá, tak by tenhle ten řetězec byl tisknutý. To by byla jenom negace. Tenhle ten řetězec by byl tisknutý. Jenomže ten počítač je pravdivý. Čili tady by ta musí být pravdivá.
v tuto chvíli v té kostce tady máte větu. To je to, čemu se říká ta Gödelova věta, potom samotná v tom užším smyslu. Je to věta, která je pravdivá, kterou ten počítač nikdy nedokáže vytisknout. Takže v tomhle tom smyslu je to na úplný systém. To je věta, která je pravdivá, a ten počítač je nevytisknout. Tak, a už poslední. Teď v této čisté podobě, tohle bych chtělo, samozřejmě v těch pár řádků, které tady je, si projít v klidu, to se nedá dost dobře sledovat při výkladu. Teď to chce si prostě projít a najít si, co tam je. Ale je tady ještě jedna věc, a to je tahle ta věc. Tenhle ten řetězec říká, že norma řetězce tohohle není tisknuté. Jenomže tohle jsou záznamy, které umožňují dvojí vyjádření téhož. Já tuto větu, která tady je, mohu vyjádřit ještě jednou. Totiž, že není tisknutelná na norma řetězce. Tyto dvě věty říkají přesně totéž. Zvnějšku nahlíženo, říkají přesně totéž. Toto říká, podle interpretace, není tisknutelná norma tohoto řetězce, čili není tisknutelná a tak dále. Není tisknutelná norma, a tedy je napsaná ta norma celá. Chyb je v tom, že tenhle řetězec samozřejmě tisknutelný je. Čili ten počítač vytiskne větu, která říká přesně totéž, co říká ta věta, kterou jsme neuměli dokázat. Problém je jenom v tom, že my nemůžeme nikdy formálními prostředky dokázat, že ty věty říkají totéž. Čili tu semantiku prostě nepůjde sformalizovat v tomto smyslu. My víme, že ty věty říkají totéž. My se to dozvíme. Čili bych to vrátil se k tomu, ale to už dorazila spoustu věcí jiných neřekla. Otázka zněla. Věděl Gödel tohleto ve chvíli, kdy dělal tu větu? Jsou přesvědčeni v současné době historici a logici, že Gödel to nevěděl, že o toto, že chtěl dokázat, že to je úplné, ale nepodařilo se mu to, až ke konci života potom vykládal. Nepřesvědčeni, že od samého začátku věděl, že matematika není čistá syntaxe jazyka, že lidské poznání není vyčerpatelné těmihle prostředky, že to chtěl říct Carnapovi a že mu to ukázal tímhle tím způsobem. Je dopis z června roku 1928, to bylo tomu Gödelovi 22 let, píše to Herbertu Feiglovi, že celé léto byl u maminky v Brně, to už nebyl ani na Peterské, ale na Pelíkově ulici, a že celé to léto četl Principy a matematika, které mu doporučil Carnap. Carnap ho asi ovlivnil nepřímo, ten příběh je složitý přes Šlika a jiné věci, ale ovlivnil. A ten dopis v podstatě končí tím, s těmi principy a matematika, kdybych to zjednodušil, nic moc. Takhle ne, takhle to nepůjde. Čili si myslím, že to udělal. Čili chcete-li na tom příběhu té snad Mie Farrowové a toho Woody Allena, prostě to nejde udělat ním, ani v té třídě, že budou opakovat ty věty. Že se naučí ty věty matematiky, že se to naučí a budou to opakovat. Takhle matematika nejde. Za těmi dveřmi prostě je Woody Allen. Musí tam být Woody Allen. Musí tam být sám osobně jako Kurt Gödel nebo jako někdo jiný. Musí tam prostě být. Nejde to udělat. Definitivně. To je teda výsledek Gödelův. Takže a teď se můžeme zeptat už jenom, jestli jako vždycky, je to dobrá zpráva nebo špatná? No je to špatná zpráva pro všechny zastánce totalitních a jiných scientistických systémů, dobrá zpráva, protože ten svět je prostě mnohem hezčí, mnohem bohatší, ta matematika je mnohem krásnější, než na to, aby se dala vyčerpat nějakým Hilbertovým programem. Toto doporučuji jako zenové cvičení. Docházejte tím tak dlouho, až vám dojde, o co tam vlastně. Přestávku? Ještě nemůžu vyhlásit přestávku, že? No, netleskejte, přicházejte. Mohla bych se zeptat, mě celkem není jasná, proč ten řetězec je netisknutelný. Tady tohle, nahoře. Ano. Tak.
my jsme řekli, interpretujeme, zkusíme. Dá se, v podstatě se tím vyčerpají všechny možnosti, že to je jediný způsob, ten počítač jako by měl tu semantiku a nic řekl. My, tento řetězec spadá do této kategorie. Je to, tenhle ten začátek, pak je závorka a za ním je řetězec ten na ten X. A tohle říkáme, že toto by mohlo mít smysl, který říká, norma toho řetězce X není tisknutelná. Takže norma řetězce X není tisknutelná. Ale norma toho řetězce X je tenhle ten řetězec. Takže tato věta říká, že není tisknutelná. Tohle není tisknutelná. To je to, čemu se říká o toho, to je ta diagonalizace, že se to tam... Tam je ten okamžik, kdy nerozlišíme, jestli mluvíme o mimo jazyku nebo jazyku. To je ještě jedno formální. Tohle je věta syntakticky správná, protože začíná vlnovkou PN závorka, teď je nějaký řetězec na závorka. Tady jsme řekli, že to má tento smysl. Norma toho řetězce X není tisknutelná. To je zavedení, to my musíme zavést. My zavádíme do toho prostě, že ten počítač, který začne mluvit něco, jak si sám o sobě. Takže, ještě jednou, pojďme pomalu. Norma řetězce X rovná se, to je tenhle ten řetězec, není tisknutelná. Už bude. Tohleto říká, že norma tohoto řetězce není tisknutelná. Tak, norma tohoto řetězce není tisknutelná. Norma tohoto řetězce není nic jiného než tohle, PN, to je to X, a ještě jednou zatím to X závorce. Není tisknutelná. A co to má na co společné s tím I závorka, X závorka? Jsem tam byl, to taky šlo není tisknutelná, to je jenom závěr. Tohle není tisknutelná. Děkuji. No, počkejte, a teď ještě přijde samozřejmě to, že na výstavě věta je pravdivá. To je důležité. Ta věta je pravdivá. Protože kdyby byla nepravdivá tahle ta věta, tak by ta norma toho řetězce byla tisknutá. To znamená, ale že by ten počítač vytisknul sám sebe, ten řetězec, vytisknul by. Kdyby toto bylo nepravdivé, tak norma řetězce by byla tisknutelná. To znamená, jednou by ten počítač vytisknul tenhle ten řetězec. Je to tak, jo? Moment, ale jak my víme, jak je vztah mezi tištěním tím počítače a tisknutelností? No, to je ten předpoklad, který je na samém začátku, na který jsem upozorňoval. Že všechno tady probíhá jakoby v té neplatonské, té čistě formalistické, nicméně předpokládáme, že existuje predikát u Boha nebo někde, já nevím kde, který ví pro každý řetězec, jestli ho ten počítač vytiskne nebo nevytiskne. Že ten počítač je deterministické zařízení, my předpokládáme, že determinismus se vykládá tak, že se někde ví, někdo, Bůh ví, jak to prostě bude. Jasně, ale jak souvisí... Ne, Bůh ví, nebož Bůh ví. Ne, Bůh ví, jak to bude. To by právě nedeterminismus. Jasně, ale jak souvisí... Jako zaplať pán Bůh, taky to jsem nikdy nerozumí. Já jsem to zkoušel odpojit, ale nefunguje to. No? Já nevím, proč bych měl své dluhy, jak si odkazovat na Boha, aby to za mě zaplatil. Ale tam je dnes vojánec nějaký, já tam teď nechápu, jak souvisí to vlnovka PN, co jsme nazvali, není tisknutelný, jo, s tím, že ten počítač to nevytiskne, to je něco jiného. Netisknutelná a nevytiskne jsou dvě různý věci. Co, je to takové. Ještě jedno. Je ten predikát, to se předpokládá, ten zvláštní předpoklad, že to existuje. To je jeden z takových, Boupinka o tom mluví, jako o těch teologických motivech, co a u toho Bolzana, jak ten Bůh ví všechny pravdy, takže když já mám nějakou pravdivou větu, a tak to musí vědět, že jo? Pak musí vědět, že je pravda, že ta věta je pravdivá, že je pravda, že je pravda, že ta věta je pravdivá a tak. A v tom, že spočívá ta vševědoucnost Boží, že ví všechny tyhle ty pravdy. Mně to připadá teda dost jako divný, že by Bůh zrovna viděl takovýhle takový, takový, jako 1500krát je pravda, jestli tomu by spočívá vševědoucnost Boží. Nebo že ví každý predikát.
ten trik, já už jsem zase v jiné souvislosti slučila v tomhle tom. My potřebujeme něco, přivoláme si Boha, aby nám to garantoval. Existenci nějakého predikátu. A jen co to máme, teď nastupí taková ta racionální teologie, jestli se to ten predikát zase toho Boha vyloží. Uzácení všechno. No ne, tak napřed si přivolá toho, aby mu udělal tu kvadraturu kruhu a dotáhl to do konce, pak se udělá tu koincidence a obložení do doma, teď to začíná vykládat Boha, jo? Napřed si ho přivolá, aby mu to dorazil do konce. Tady to vypadalo spíš jako, že teda si ho přivoláme proto, aby jsme teda si můžili nějaký... Ne, my budeme. Udělíme to také. Dejme tomu, že tady ten predikát existuje. A my potom ukážeme, že my ho nedokážeme vypočítat. Čili to je negativní. Ano. Já jsem se tam... Takže, teď bylo odpovědáno tu otázku. Obecně se předpokládá, že nějak je známo, když je počítač a nebude nevypadne proud, že je předurčeno, jak to skončí. My to nevíme, protože musíme počkat, že ho nebude. Někdo to ví. To je hezký příklad, poprna to má hezký příklad, se předvídá chování toho druhého počítače. Jediný počítač předvídá chování druhého počítače. Tak, a teď my bychom chtěli, aby ten počítač sám nám řekl, uvnitř toho, aby nám sám řekl, jestli je to tisknuté nebo není tisknuté, že to co nemůže. Čili jinak řečeno, aby ten deduktivní systém stačil k tomu, aby nám o každé větě rozhodlo, jestli je pravdivá nebo není pravdivá. To nejde. Tam je to jasné, že? Ještě jedno, my chceme uvnitř toho deduktivního systému jeho úplnost, aby ten deduktivní systém byl takový, že uvnitř tohoto deduktivního systému o každé větě bude možné rozhodnout, jestli je pravdivá nebo není pravdivá. No. Já jsem se tam ztratil na daleko primitivnější úrovni, to je v momentě, kdy jste zavedl, že ta vlnovka Pn znamená netisknutelný. Ano. A pak jste to začal interpretovat, jakože to počítač nemůže vytisknout, ale to my nevíme. To, že počítač to nemůže vytisknout a vlnovka Pn, že jsme to mohli... Ne, my to zvenku víme. Zvenku to víme. My víme, že tenhle ten řetěz nemůže někde vytisknout. Proč? Pokud jste. No, protože... Tento řetězec říká, že je jeho smysl, to je smysl, je, že je netisknutelný. Zkoušíme, co kdyby to tak šlo. No. A musí být pravdivý. Protože kdyby byl nepravdivý, tak by ho vytisknul a on netisknul nepravdivé. Netisknul jenom pravdivé. Já jsem tam měl pocit možná špatný, že to jsou dva různý výroky, které náhodou jsou označovány tím Něco takového tam je, protože při tom překodování aritmetiky a těch důkazů je, že samozřejmě bakteřice mají dva smysly. Jeden je ten čistý aritmetický a z druhé strany je to současně interpretováno jako, že to něco říká o tom počítači samotné. Ještě, jestli můžu ještě jednu drobnost na závěr, abych to už hodně zkomplikoval. Ještě jeden výsledek je drob, ale ten je taky rafinovaný. A taky jako rozhodující a modlící. Souvisí s tím, jakým to už je důsledek tohohle. Ne, moc jedno. Trošku to do toho pokusím se vnést. My víme, že 2 plus 3 rovná se 5. A my umíme dokázat, uvnitř té aritmetiky, že 2 plus 3 rovná se 5. A dokonce umíme dokázat, že 2 plus 3 rovná se 5. Tak už je závěrka. Tak by to vypadalo jako bylo, že umíme dokázat, že umíme dokázat. Jen se myslí, že v té aritmetice samotné my můžeme sformalizovat aritmetice ten důkaz toho, že 2 plus 3 rovná se, takže můžeme dokázat od této formalizace, že to tak je. Čili ještě jedno. Tohle je pravda, můžu dokázat, že 2 plus 3 rovná se 5, kdybych teď použil trošku symboliku. A já můžu také dokázat, že je dokazatelné, že 2 plus 3 rovná se 5. Teď my víme, že 2 plus 3 není
není 6. My to můžeme dokázat. My můžeme dokázat, že to můžeme dokázat. Ale otázka zní rafinovaná. Můžeme mi dokázat, že nemůžeme dokázat, že 2 + 3 = 6. Ještě jedno. Můžeme dokázat, že nemůžeme dokázat. Tady tohleto. A odpověď Gerdlova je, kdybychom mohli, tak bychom mohli dokázat, že i 2 + 3 = 358. Čili jinak řečeno, to, že ten systém neobsahuje v sobě spor, že je konzistentní, nedokážeme prostředky toho systému samotného. Další negativní výsledek. Nedokážete nerozpornost toho systému samotného vnitř. Já to teď na vážnou otázku. Byli tam, když teda v tom, jak to říkáš, kde řekl, jo, nepoužívá on jako nesmyslným způsobem ty slovesa mohu a nemohu a platí, jo. Přece tam, normálním hovorovým pojetí, když mám dokázat, ne, že něco nejde rozumím. Dokázat, ne. Tak stačí, když předvedu, že to neplatí. Ne. To je to, ten problém je v tom, že my o těchto věcech hovoříme v tom přirozeném jazyce. Tohle se všechno musí odehrát tomu formalizovaném, a v tom formalizovaném jazyce už se žádné samozřejmě modality tohohle typu nevyskytnou. Tam se vyskytne. Neexistuje důkaz, se dokazuje, že neexistuje důkaz toho, že by existoval důkaz. Že by, tak to už je modalita právě ne. Potenciality, že jo? Tak to k tomu nerozumím, jo? Převedl bych to čistě formálními prostředky, tak aby tam tohleto, aby se tam nevyskytly tyhle slova, protože jsou nebezpečné samozřejmě. Jak tam bude to mohu, nebo to že by, nebo něco takového. Já nevím, proč to, možná, že teda to, co řekl, bylo úplně špatně, ale ještě, představte si, že ta přirozená čísla je prostě opravdu takový svět, který my zkoumáme, myslíme, tady je pokud, co jsme si vymysleli, že nemysleli, tady máme přece, tady máme jedna, dvě, čtyři, tady máme více. A teď my je zkoumáme nějaká jejich zákonitosti a vymyslíme si teda takový docela rozumnej axiomatický systém. A celá ta Gödelova věta říká, že prostě ten axiomatický systém nepojme tu šíři těch přirozených čísel. Ano. Že vždycky znovu najdu větu, kterou prostě v tom systému nedokážu. A i kdybych ji tam přidala, tak zase najdu další větu, ano. Kterou nedokážu. Ano. A že nikdy jakoby tím svým způsobem, že bych to konečným, že bych to jako z tohohle z těch svých pár axiomů jako obsáhl veškerou tu šíři těch přirozených čísel, že prostě na to nemám šanci. To je něco zajímavějšího, složitějšího. Ano. Než jenom, jak se to páči. Jinak řečeno zase to, prostě tu semantiku, to, co tam je, nikdy nepřebudu na to čistou šíř. Tohle to. A ještě bych teda měla mít druhou poznámku. Myslím si, že všichni lidé, kteří měli pocit, že v ráji byl jako tenhle dokonalý jazyk takhle popsaný, že to šlo skutečně spíše šlo jenom z té starozákonní tradice, protože jako jestli znáte jazyk nového zákona, tak o tom, že by se tam mluvilo nějaké přesnosti. A z tohoto hlediska, jako jednoznačnosti těch věcí, to byste teda bychom o tom mohli velmi pochybovat. No a ještě k tomu, jak je to s těmi přirozenými čísly, to je taky, to nevím, to je otázka. Frege na to odpověděl, ku podivu zajímavě, způsobem, který objevňuje prostě 20. století. Frege po všechně zkoumání řekl, že ta otázka byla, co je to teda přirozené číslo. Co to vlastně je, nebo co je ten sám nebo ansám. A ta první odpověď byla, že ta otázka po sebe není špatná. My se nemáme ptát na to, co to je. My se máme ptát na to, jak rozumíme větě, do které vyjádřená rovnost, například, že tady je tolik a tolik lidí na zahradě. Jak tomu nemáme rozumět. Tomu se říká lingvistikem, a to bylo to, co potom chtěl říkat analytická filozofie. Z toho Fregeho byla druhá věc, ještě Frege byl proti tomu psychologismu a ten první spis Husserlu se jmenoval filozofie aritmetik. A to je založené na představě koligace, že my to spojujeme jakousi představou, dohromady ty počítané pojmy. A tohle je ten podnět, který byl, ta kritika Fregeho Husserla, vedla k tomu, že Husserl se vzdal po tom psychologismu a ten první spis
který je důležitý, má typický profesní název, protože když je on to zrovna. Je to jiná cesta, ale je to u toho byl. Na jednu se mi přirozenými čísly. Je tady to řešení po provoce, jako je záhadné, že teda to je všechno ve konci třetím světě, ale že ten třetí svět není ten svět těch platonských, kde by to bylo už předem dáno. Je to, že to svět našich produktů, které my tam dáváme a my se za něj odpovídáme, že ten svět také. A možná je to tak, jak to se mi kdysi líbilo, když tady byl Bruno Latour, já tady řeknu, tak já jsem tomu porozuměl, jak já to vykládám. Ta otázka Bruno Latoura byla, jestli byli před Pasteurem bakterie. A ta odpověď je, jak to myslíte? Že bylo něco, o tom není pochyb, ale vy říkáte, že byly bakterie. Odpověď Latourova je, před Pasteurem bakterie nebyly. Po Pasteurovi byly, samozřejmě i před Pasteurem. Ten trik spočívá v tomhle tom. Přece, když chci říct, že něco existuje, tak já musím, tam jsou dvě věci. Musím říct, že existuje něco a to něco je bakterie. A ta otázka je, jestli existuje predikát být bakterie. No ten samozřejmě nebyl. Čili vypadá to. Před Babyloniany přirozená čísla nebyla. Babyloniany byly, díky si zjistili, jak se dá pokračovat v té řadě dál. No a po Babyloniany samozřejmě byly i před Babyloniany, odjakživa. Tak jestli tohle není takový jeden z těch velkých klamů, že když už to je, tak potom zpětnou projekci je to odjakživa. Ty naše výtvory my si tímto způsobem zbožňujeme, zpoštujeme. A dávám. Ano. Vlastně k tomu paradoxu, že to vlastně to nelze tisknout, tak mám otázku, zda se vlastně před tou závorkou, když se vlastně tvrdí, že tam ta negace PE, že to norma a to nelze tisknout, a to v závorce, zda to nejsou vlastně dva vlastně odlišné, že to není ve dvou odlišných jazycích, ta proměna, ta může být vlastně jakákoliv. Jsou to dva jazyky, jsou samozřejmě dva jazyky. Jsou to dva jazyky. To je tam, je. Já si myslím, ta esence je spočívá v tom, že když my chceme mluvit o té aritmetice jako čistě deduktivním systému, tak samozřejmě běžně se hovoří o tom, že to je pravda. Něco, že platí, jsme vyvodili něco, že je pravda. Tak třeba je pravda, že se nedá provést kvadratura kruhu. Tak jak si to myslíte? Nedá se provést kvadratura kruhu v kontextu euklidovské geometrie, to je za těch předpokladů. V euklidovské geometrii není problém pro nekonečně mnoho případů, že udělá kvadraturu kruhu pravý kvadratůžitkem. Čiže to, co rozhoduje o tom, je slušně ten kontext. A to je, jestli to je takové to nejdůležitější asi v té stručné podobě. Když mi dáte jakoukoliv větu, si troše vynalézavosti, najdu takový kontext, ve kterém ta věta bude nesmysl. Na to se řekne, no to jistě je možné, ale třeba pro větu 3x3 věto neplatí, tak platí v každém kontextu. Řekne, tak jděte na ulici a prvního člověka, kterého potkáte, můžete mít vážený pane, dobrý den, 3x3 věto. A máte kontext, kde budete úplně blbci. Pokud se vám zdá, že ten člověk to ví, že 3x3 tak mu řeknete, vážený pane, 158 273x, to určitě neví. Ale problém je jiný. Když je něco, co nám připadá jako nesmyslné, věta to může být, ale může to být člověk, může to být i událost, může to být i přírodní, všechno nám připadá nesmyslné. Najít tomu kontext, aby to smysl dávalo. A schopnosti takto činit, když ty kontexty nacházet k tomu, já říkám vzdělání, to vlastně je. Jedna z těch věcí je, na vysokoškolském jiném vzdělání je utvrdit ten kontext, ve kterém se to nachází, ten se nesmí překročit. Nesmíte. Dostanete ty papíry, a ten kontext nesmíte překročit. To je pak to, čili se, říkám si, že se sport s Hořejšem na semináři šel. Mm-hmm. Pěnka mluvila o tom.
jak je to s tím scientismem, no? Já myslím, že skončit přestávku. Lidská práva. Jenom přesunuli do kuloáru, protože řada lidí, kteří se občerstvit různou formou, tak...